Objektívní a subjektívní úsudky. Poprvé, úsudek je objektivní, jestliže vychází z objektivních skutečností. Subjektivní úsudek vyjadřuje osobní názor člověka na věc. Po druhé, objektivní je věcné, subjektivní je věcí názoru. Po třetí, je velký rozdíl myslet si, že je něco nesprávné a naproti tomu posoudit, vysvětlit a dokázat, že je to nesprávné. Po čtvrté, koncepce je objektivní, jestliže označená kvalita je skutečnou kvalitou činu, obsažená v objektivním. Každý může dosáhnout štěstí, ale jde o to, jak postupovat, jaké kroky podniknout k jeho dosažení.